Dobrý den. Zdravím ženu. To jsem slyšel už. Jste říkali to nejošoupanější, že jo? Můžu to zkusit? Jo, super. Tak. Takže já nebudu dělat PowerPoint karaoke, vy si to přečtete sami. Čeština 2.0 je vlastně projekt, který združuje všechna slova. Nová, slangová, neotřelá. Díky. Regionální výrazy, jsou tam různý novotvary hlavně a jsou tam slova, která reagují na nějakou společenskou situaci, politickou, aktuální politické dění, což je třeba tady tohleto skrndit, nebo potom třeba tohle. Nebo třeba tohle. Pro pomalejší čtenáře. Nebo tohle. Je vidět, že politika je opravdu populární téma a že má pořád jako co říct. A nebo tohle. Tohle slovo je dokonalý, protože dneska jsem se ještě z nějakého mailu od čtenáře dozvěděl, že Miloslav Pelta z fotbalového svazu má přezdívku Velký čáp, což tomu dává ještě další význam. Takže Čapí hnízdo, Velký čáp, jsou tam všichni. Jo. A nebo tohle, to je zase společenské dění, to už není čistě politika, ale ta politika je v tom přítomná taky. A kdo z nás někdy nebyl na Rocketku, že? Čeština 2.0 reaguje úplně na všechno, takže samozřejmě i na to, co se stalo na olympiádě, a na olympiádě se toho dělo hodně. Kromě dělat lideckou můžete taky jít na Ester, což znamená jít bez make-upu někam do společnosti. Ideálně ještě třeba s brejlem, že jo, jako lyžařskýma. Na Ester znamená, že něco zvládnete fakt suverénně, mistrovsky. Potom je taky ledět, to je nechápavě hledět, když se stane něco, co nečeká. A esterifikace je, když zvládnete více věcí najednou na špičkový úrovni, takže to je esterifikace. Jak mi napsal nějaký chemik, tak prej už to slovo je obsazený, ale já si myslím, že si zaslouží nový význam, protože ten starý jsem neznal, že jo. No a potom samozřejmě v tom obsažený i normální život. V té tiché poště se váže ještě jedna věc, to je snaženka, tu určitě znáte. Přes veškerou snahu se nám nepodařilo vám. To je snaženka, tu nejčastěji najdete v poště místo dopisu, místo balíčku, místo čehokoliv další. Takže snaženka, tichá pošta, to známe. Tohle asi znáte taky, teda já. Teď jsem se dozvěděl, že to používá FIO banka, což jsem nevěděl, a teď je otázka, co bylo dřív, jestli to bylo dřív v češtině 2.0 nebo ve FIO bance. Každopádně do mínusu chodíme všichni. Prosím? Bylo dřív? No tak, ale děkujeme teda za příspěvek do češtiny 2.0. Jo? Potom tohleto, Alzheimer. To je celkem svinstvo. Ještě z tohohle ranku možná neznáte, ale Alzavo, to je počasí vlezlé jako mimozemšťan v Zalzi, který se teprve blíží, protože těch 40 dnů tropických veder jako nás teprve připravovalo na to nejhorší. Takže Alzavo teprve přijde. Alzheimer ten přichází často. Tohle je další populární slovo v některých domácnostech, minimálně v naší. K tomu jed haldy se váže ještě další význam, který přišel později, a ten znamená sněžit, jako hodně. Znáte Vladimíra Dbalého z nemocnice na Bulovce, který hodně sněžil, tak jed haldy znamená hodně sněžit, mimo jiné. Ale myslím si, že je to následek tady tohohle toho, nejdřív nežehli, to sněžit.
netřeba vysvětlovat, je vidět, že tady mnozí znají. Nejsme genderově ani politicky ani nějak korektní, čeština 2.0 nikde taková nebude. Spousta lidí se na to odvolává, že by to takhle mělo být. Když nedáme to slovo do češtiny 2.0, to neznamená, že není v jazyce. Že? To znamená, že to, jak si dělá někdo jiný, my máme vadínu, máme kohokoliv jinýho. Je, pardon. PowerPoint karaoke, to je tohleto. To je mimochodem slovo Petra Kukala, který dělá Twitter teďko už Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Tak ten tohle to použil jako první, aspoň co já jsem slyšel, takže tom kredit patří jemu. A tohle asi mnozí z vás taky hodně dobře znají. Je to teda dlouhý načtení, ale stojí to za to. Mám takový pocit, že většina projektů vzniká pak nějakým. A testeři jsou zákazníci. Tak, a to byl takový jako rozehřívací úvod, já vám teď řeknu, který slovo bylo první, to byl tohleto slovo byl to sračkogán, což jsem slyšel v tramvaji. Vůbec jsem nechápal, co znamená sračkogán. Tak dalo by se celkem odvodit, že by to mohla být kanalizace, to jo. Ale ten význam, o kterým se tehdy dvě slečny bavily v tramvaji, tak těžko mohla být kanalizace. Vypadalo to, že to byl přítel jedné z nich. Takže to byl člověk, který mluví jako žumba. A tohle bylo první. 5.1.2008 jsem tohleto slovo vypublikoval už ve webu češtině 2.0, ale do té doby jsem si ta slova sbíral. Do notýsku jsem si je zapisoval. A když vlastně začínala čeština 2.0 jako web, tak jsem v tom notýsku měl 28 slov přesně. Sračkogán a 27 dalších jako super slov. K tomu jsem měl prázdný web, plný prázdných písmen. Neměl jsem tam žádné uživatele, nebyl tam vůbec nikdo, kdo by se zastavil okolo. Moje žena tam byla. Nulový zájem, moje žena projevila zájem. A vlastně chtěl jsem vytvořit web, jako kde by předávali obsah samotní uživatelé, že? Abych to nemusel dělat sám, ale aby mi někdo s tím pomohl. Což se ukázalo jako poměrně obtížný úkol, když vlastně vás nikdo nezná. Nikdo vlastně neví, proč by měl někam přispívat a proč by to měl dělat ve svém volném čase zdarma a podobně. Tohle je čeština 2.0 ve verzi 1.0. Takhle to vypadalo, když to začalo. Byl to takový narychlo spíchnutý web, který měl všechny písmenka z abecedy, teda kromě č, jako pro rejpaly a š a ř a tak. Takže tyhle ty slova se združovaly pod céčkem. Už tehdy tam byly takový krásný věci, jako simulátor odborníka, to taky mnozí z vás určitě znají, že? Nebo poruchadlo, což je vlastně kurvítko. Ale takový jakože spisovnější, no. Což je další věc, máme furt takový pocit, jako že musíme jako mluvit spisovně, nemusíme. A tohle byla první verze. Jak já říkám, brzo se to začalo chovat jako ruský raketoplán, takže z toho začaly odpadat věci. A jako první věc, která odpadla, tak bylo vyhledávání, které už tady mimochodem ani není. To bylo vpravo nahoře, bylo vyhledávací okno. A to se pokazilo jako první. Něco si přeji, padá web, ale to bylo něco jiného, to bylo pak nějakému udělané. A jako další, odpadlo to, že vlastně pod jednotlivými písmeny se nezobrazovala všechna slova, která tam byla. To znamená, že uživatelé neustále přidávali stále stejná slova. Takže bylo potřeba s tím webem něco dělat. Ale přesto v tomhletom šíleném stavu fungovalo 8 let. Skončilo to 23. září teda. A vlastně ty začátky, jak jsem říkal, tak byly jako nesmírně složitý, protože dostat tam ty slova, která tam musela být, aby tam přicházeli lidé, to bylo jako strašně zaciklený, začarovaný kruh, takže tam nebyla slova, nechodili lidi.
Takže 3 roky trvalo, než se opravdu nazbíralo 1000 slov. Postarala se o to hodně moje žena, já, pár kamarádů a nakonec jsme těch 1000 slov dokupy dali. Výhoda byla ta, že vlastně od začátku, nebo skoro od začátku fungoval Twitter k češtině 2.0. A díky Twitteru se to pomohlo trošku rozhýbat, protože na Twitteru byla ta správná cílovka. Na Twitteru byli lidi, kteří mají rádi politiku, kteří rádi prudí, jsou chytří, ještě navíc. Takže to bylo takový chytrý prudění. A to jsou všechno slova, která byla zajímavá pro ostatní uživatele. Takže Twitter byl strašně důležitý na začátku fungování češtiny 2.0. Facebook až tolik ne, to je vidět na tom ďábelském čísle. A Instagram jsem vůbec neměl ponětí, co je. Jo. Návštěvnost vlastně v tom posledním roce, což znamená ten rok 2016, bylo 77 tisíc návštěvníků, 11 tisíc zhlédnutých stránek za rok. Bylo vlastně za celý ten rok 2016. A tam jsem potom se rozhodl, že teda uděláme redesign se Zbyškem Náhradníkem, který je tady taky, a s Kubou Kadeřávkem, a rozhodli jsme se, že uděláme teda redesign, takže pokud chcete udělat redesign něčeho, co funguje na WordPressu, obraťte se na ty dva. Pak mi koupíš pivo. A vznikla čeština 2.0 ve verzi 2.0. Což je toto? Máme tam maskota, dokonce mnozí lidi se ptají, co to je. Je to Surikata. Surikata je mimochodem taky ten politik, který stojí vedle toho hlavního řečníka, nic neříká, jenom tam stojí, to je ta stafáž. A tenhle ten maskot je takový typický český, že jo? Má trencle a supermanský plášť je zavázaný takhle jako pakňákem. Takže tohle byla nová verze češtiny 2.0. A díky té nové verzi češtiny 2.0 se konečně stalo to, co by měl web, který spolíhá na to, že má obsah tvořený uživateli, dělat. Konečně začaly přibývat slova. Dokonce hodně slov. Dokonce tolik slov, že já je nestíhám publikovat, takže spousta lidí je nasraný zase. Takže. Na čekačce já tam píšu 1000 slov, což je eufemismus pro 2500 slov. Ročně přibude 2800 slov a dělám to jenom já. Takže si asi dokážete představit, jak vypadají naše večery s manželkou. Na druhou stranu, díky tomu vlastně redesignu a díky tomu, že se to znovu nakoplo, tak ta slova přibývají standardně, hodně. Teďko je tam už nějakých 11 000, 1200 slov. A návštěvnost taky výrazně vzrostla. Díky bohu. Trošku se obrátil, jak jste si asi všimli, ten poměr mezi Twitterem a Facebookem. Původně byl Facebook 666 fanoušků, teď je tam 14 000 víc. A Twitter narostl už míň. A vlastně ukázalo se, že s tou masou lidí vlastně ten Facebook začínal být atraktivnější. Twitter je pořád velký zdroj slov. Facebook míň, tam lidi spíš z mýho pohledu se chtějí bavit a konzumovat ta slova, na Twitteru opravdu se podílejí na tom obsahu. Takže z mýho pohledu Twitter je pořád zásadní kanál a sociální síť, která mi dává smysl. A Facebook je vlastně takový klubítko, no, kde se dají ty nový slova, jsou strašně fajn. Co se týká toho obsahu pro Facebook a pro Twitter, vlastně na Facebooku úplně nezabírají politicky, nebo politický slova, nebo slova komentující politickou situaci. To více zabírá na Twitteru. Na Facebooku zabírá třeba kámovod. Kámovod je kámoš, který vás odvede, když jste úplně ožralý domů. Doufej, že ho všichni máme. Takže jsme hacknuli češtinu. Máme jenom pár pravidel na rozdíl od akademiku, oni mají takový jako strašně striktní pravidla, co může do češtiny, respektive do slovníku, co nemůže. K nám do češtiny 2.0 může v podstatě všechno. Máme jenom několik pravidel, které to upravují. Nesmí to být nějaký lokální forky nebo něco, co je známo nějak v úzké komunitě, v rodině a podobně, nebo co dehonestuje nějakého konkrétního člověka, neznámého. Rádi dehonestujeme kohokoliv známého. Neortodoxní definice jsou vítány.
To znamená, jsou v nich emoce, je v nich vlastně vyjádřený názor v těch definicích a není to nic špatně. Je to správně, protože ten slovník opravdu funguje spíš jako glosář doby a vlastně ty slova jsou svědkové doby, ve které jsme žili, takže se dá jako jít zpětně po těch stopách a zjistit, jaký to bylo dobrý za Babiše a tak. Vlastně ta forma je, že si to vypráví dva kámoši u stolu nebo dvě kamarádky na kafi. A není to akademický slovník, má to být v první řadě legrace, zábava, radost z toho, že máme jazyk, který můžeme ohýbat, což je výhoda, protože čeština není ani malý, ani velký jazyk, takže má tu výhodu, že my s ním můžeme pracovat, na rozdíl od angličtiny, který musí rozumět úplně všichni. A těžko asi budete nějakému člověkovi v horní dolní anglicky vysvětlovat sofistikovaný fóry, v češtině můžeme dělat cokoliv. Takže já bych vás jenom poprosil, když narazíte na divné slovo, protože mě taky říkají kolikrát sběratel divných slov, tak když narazíte na divné slovo, tak mi ho pošlete do češtiny 2.0, abychom nebyli zaprdění. Protože, jak jsem zjistil, tak jsme často konzervativnější jako uživatelé jazyka než samotní jazykovědci. Vzhledem k tomu, že chystáme na letošek knihu o češtině 2.0, tady, kdybych ji neukázal, tak bych nesměl domů, tak tady vám ji ukážu. Takhle vypadá, vydáváme u Melvilla. A tam se ukázalo při rozhovorech vlastně s těmi jazykovědci, kteří vlastně se na té knize podíleli částečně, že oni mají rádi neologizmy. No, rádi pracují se slovy, s těma slovníma hříčkama, ale často se potýkají s tím, že naopak uživatelé jazyka, což jsme my všichni, jim vytýkají to, že nehlídají čistotu jazyka. Jazyk nemá být čistý. Jazyk se má používat, proto je slang vlastně jako živou vodou jazyka. O tom už jsem trošku mluvil, jak funguje čeština 2.0 a sociální sítě. Vlastně funguje to tak, že necpem tam odkazy na ty jednotlivé slova, nebo jakoby na ty články, které tam jsou, nebo na ty texty. Ale v podstatě jenom jako navazujeme s těma lidma nějakou komunikaci, aby jsme pro ně nebyli nudní týpci. A cílem je vlastně vyvolat zájem, nějaké zapojení do debaty, komentáře. A díky tomu vlastně nestoupá úplně čtenost na češtině 2.0, ta čtenost těch sociálních sítí je úplně minoritní, nebo respektive ta návštěvnost těch sociálních sítí. Úplně největší množství návštěv přichází z Google nebo ze seznamu, prostě z organického vyhledávání a potom nějaká menší část je přímá návštěvnost, ale ze socek je to úplný minimum. A cíl je vlastně povzbudit jako debatu o jazyku, o slangu, o tom, jak mluvíme každý z nás. A díky tomu taky ale stále více slov přichází právě ze socek. Takže ne návštěvnost, ale slova. Nová. Vzhledem k tomu, že jsem slíbil, že řeknu v rámci té přednášky, co to znamená obsah tvořený uživateli, tak vám řeknu, co to znamená pro češtinu 2.0. Není to levný obsah, protože kdybych se měl spočítat všechny ty hodiny, které jsem na tom strávil a ty peníze, které jsem dal za redesign a za nějaké fungování, tak bychom měli fajn dovolený s rodinkou, takže levný to není. Byť jsem se někde dočetl, že jako největší výhodou obsahu generovaného uživateli je to, že je levný. Tak když jsem se dosmál, tak jsem napsal tohle. A zapojení... Jsem to rozložil. Zapojení funguje, vlastně lidé se zapojují, ale opravdu až po letech, to znamená, musíte to vysedět, z mýho pohledu. A nebo musíte mít strašně velký budget, asi. Takže buď velkou trpělivost, anebo velký budget, ale zase mluvím jenom o češtině 2.0. Twitter je skvělý, když začínáte, je tam přesně to správné publikum, nebo když jsem začínal s tímhletím obsahem, tak Twitter je naprosto dokonalý kanál, naprosto skvělá sociální síť, na kterou nedám dopustit. Facebook byl fajn, když na to přišel čas a vlastně teď se ty role začínají vyrovnávat Twitteru a Facebooku tím, jak vlastně ta masa lidí přichází na Facebook. A jestli to jde samo s obsahem tvořeným uživateli, tak bohužel nejde.
úplně samo to nejde. Lidi jsou líní a málo přispívají. Takže tím bych chtěl na vás apelovat, abyste přispívali. Ideálně po každý prokalený noci, tam se objeví vždycky spousta nových slov. No a co bude dál s Češtinou 2.0? Tak už jsem to naznačil. Chystáme knížku s Jan Milovil Publishing, která vyjde letos v říjnu. Bude se jmenovat Heknutá čeština, bude to neortodoxní slovník dnešní mateřštiny, jak je v podtitulu. A není to vlastně úplně jenom překlopení toho webu do knížky, protože jsme nechtěli udělat to, co se teď jako děje poměrně často, že se vezme blog a udělá se z toho knížka. Tak jsme si to vzali do parády poměrně důkladněji a přichystali jsme takový narozeninový dárek 10 letům vlastně češtiny 2.0. Zároveň jsme chtěli oslavit 100 let republiky, vypadalo to strašně vzletně, ale se to neplánovali, to byla úplná náhoda a navíc to jde v říjnu, to je úplně trapný, takže jako... Takže jako se to povedlo, ale nechtěli jsme, jo. A je tam teda přes 3000 jako fakt pečlivě vybraných výrazů, u kterých jsme se skvěle bavili, z těch 11 000, takže je to taková bezdovka, je tam 15 ilustrovaných definic, který působí jako takový jako ilustrovaný forky, nebo měli by, doufejme, že se zasmějete. Jsou tam nějaký další typy na jazykové zdroje, jsou tam prostě, je tam spousta věcí, které vám hacknou slovní zásobu, jo? Tak proto hacknutá čeština taky mimo jiné. A kromě toho je tam i povídání s nějakými lidmi, kteří se češtině věnují profesně, takže vzali jsme to z různých koutů, ty jména si můžete přečíst. A dokonce i z onho světa tam máme, jsme hackli záhrobí. To je Jiří Marvan, jazykospytec, který už tady s námi není, ale vyvolali jsme ho na svět. A není to blbost, jo, je to náš příbuzný, takže jsme z jeho pozůstalosti vybrali fakt hezký texty o češtině, který vás možná dojmou, nás to teda dojímá, ale my jsme už asi jako dost v tom ponořený. A možná vás překvapí. Tak takhle si nějak představíme, že by mohla vypadat konverzace. Díky češtině 2.0. Čvančary jsou obří prsa. Tímto zdravíme Jitku Čvančarovou. Šukces, to si asi dokážete představit, co to bylo, fakt dobrý večer, úspěšný. Celovečerní láska, ta musí skončit ráno, že jo? A jinak by to mohlo být průseriál. Takhle vypadá ta knížka uvnitř. Tady vidíte, že ty ilustrace tam opravdu jsou. A jsou dobrý, myslím. Mrkněte i na otrostenku, to je jaký fajn. Mimochodem, odrostenka je teda gilfka vlastně, že jo, jak jsem zjistil, a ona se používá furt jako milfka, jo. A já bych chtěl apelovat jako na krásný český slovo macabožka. To je máma, co bych šukal, že jo, jakože macabožka je strašně hezký slovo. Použijte macabožku, ne milfku, jo. Možná dneska vznikne nová doména macabožky.cz. A já jí přeji úspěch. Tady jsou vlastně ty povídání s těma lidma naznačený. Myslím si, že jako Michel Loskot tam nám dala rozhřešení, protože my jsme se spolu bavili o tom, že to asi neuvidíte v tom Perexu je. Bavili jsme se o tom, jak se změní psaní, když budou virtuální nějaký síně na Facebooku a my se budeme psát na 200 km a jsem se ptal, jak se změní psaní. A ona říkala, co psaní, jak se změní šukání, že? A jsme zase u toho. Takže Michelle je ostrá a píše to dobře. Máme tam Petra Kukala, který dá 10 dobrého tweetu. To nezveřejňujeme, to si přečtěte v knize. No a kde to bude? Bude to už v polovině října, to znamená za měsíc, 15. října bychom měli do distribuce. Teďko finišujeme, najdete nás, doufujeme snad, ve všech knihkupectvích možných. Taky na melville.cz a taky u nás na 4kavkách.cz, což je náš projekt se ženou. A doufujeme, že se to koupíte, že budete číst češtinu 2.0, aby jsme vám hackli slovní zásobu, no, protože to stojí za to.
Tak jo, tak dík.